Také ke konci července pro vás štáby Jindřichohradecké televize zpracovaly všechno, co se děje ve městě nad Vajgarem. Zpravodajský magazín začíná a já vás ráda provedu. V červnu předal starosta města Jan Mlčák ocenění významným osobnostem Jindřichova Hradce za rok 2020 a už teď je možné zasílat návrhy nominací na Křišťálovou růži za letošní rok. Cena města se bude udělovat opět v 5 kategoriích, a to kultura, sport, podnikání, sociální služby nebo věda a vzdělávání. Osobnosti je možné nominovat až do konce srpna. Křišťálové růže za rok 2020 už jsou předány a nyní je možné nominovat významné osobnosti na cenu města Jindřichův Hradec za letošní rok. Do konce srpna mohou lidé posílat nějaké ty tipy na oceněné na mail cermakova@jh.cz a je to v 5 kategoriích stejně jako každý rok, letos už se jedná o 4. ročník. A ty kategorie jsou sport, kultura, věda a vzdělávání, sociální služby a podnikání. Je možné nominovat úplně kohokoliv, jakéhokoliv občana Jindřichova Hradce, pokud mají lidé právě pocit, že se nějakým způsobem zasloužil o rozvoj Jindřichova Hradce v těchto kategoriích a nebo nějakými mimořádnými činy, nebo svojí celoživotní prací se zasloužil o to, že ten Jindřichův Hradec je lepší, když to řeknu takhle. Návrhy je možné posílat na e-mail cermakova@jh.cz. Stačí poslat krátký životopis, pár vět o tom člověku, kterého nominujete, a potom během září zasedne komise, která vybere z těch nominovaných vítěze v jednotlivých kategoriích, kteří si potom převezmou od starosty Jana Mlčáka cenu Křišťálová růže. Slavnostní předání cen by pak mělo proběhnout 22. října v kulturním domě Střelnice. Jedná se už o 4. ročník oceňování významných osobností Jindřichova Hradce. A loni, ten loňský ročník, tak tam za sport dostal ocenění třeba triatlonový trenér Jan Vaněk, v kultuře akademický sochař Vladimír Krninský, za podnikání třeba manželé Housarovi, a v sociálních službách tak tam ocenění získala Drahomíra Blašková z Otevřených oken. No a za vědu a výzkum tak tam bodoval, když to řeknu, pan Jan Pokorný. Ceny města se neudělují osobnostem in memoriam. Kromě stručného životopisu nominovaného a jeho zásluh je v e-mailu třeba uvést jméno navrhovatele a kontakt na něj. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Švecovy koleje přechází pod správu technických služeb. Ubytovací areál má kapacitu 330 lůžek a od září se tu zásadním způsobem změní poměry mezi oběma majiteli objektu. Město Jindřichův Hradec tady nejenom začne provozovat cenově dostupnější ubytování, hodlá taky obnovit celoroční provoz místní menzy. Švecovy koleje poblíž městského centra představují sice jeden jediný objekt, mají ale dvě čísla popisné a taky dva vlastníky. Vedle města Jindřichův Hradec jde o Vysokou školu ekonomickou, která si od radnice městskou část objektu v minulých letech pronajímala. Protože se ale ještě před covidem a uzavřením vysokých škol zájem o kolejní ubytování studentů rok od roku snižoval, došlo na změny ve spolupráci mezi oběma vlastníky. V závěru loňského roku, někdy na podzim, došlo k jednání mezi městem Jindřichův Hradec a Vysokou školou ekonomickou s tím, že dál VŠE nemá zájem prodloužit nájemní smlouvu a že tu část, kterou vlastní město už nebude chtít si pronajmout. Tam je trošku technický problém v tom, že ta budova má spousty nebo řadu společných věcí, jako je například elektronická požární signalizace, vytápění, centrální schodiště, takže vlastně to musí mít jednoho vlastníka. Právě kvůli provozní správě objektu se tak role nájemce a pronajímatele ve výsledku prohodí, a to už v září. Město Jindřichův Hradec si pronajme tu část, která patří VŠE, si pronajme za 1 korunu s tím, že město umožní studentům VŠE tam umožní ubytování v rámci školního roku. Vysoká škola nastavila smlouvu s městem na 10letý pronájem do roku 2031. Jindřichův Hradec jako nový provozovatel celého objektu převezme do vlastnictví taky vybavení. Jsme se domluvili s VŠE, že za 1 korunu Vysoká škola ekonomická odprodá tyto věci, které jsou v hodnotě zhruba skoro 6 milionů korun, ale samozřejmě jsou opotřebované v rámci té doby, jsou to například postele, madrace,
stolky, lampy a podobně, ledničky. A takže tyto věci vše odprodá za 1 korunu městu Jindřichův Hradec. Město se taky postará o provozní zaměstnance. Ty přejdou z vysoké školy k technickým službám Jindřichova Hradce, společnosti, která celé koleje dostane na starost a zdejší prostory začne už po prázdninách nabízet jako cenově dostupné ubytování pro nejširší veřejnost. Určitá poptávka tady je o tom levnějším ubytování v Jindřichově Hradci. Samozřejmě turisté, pracovníci, zahraniční dělníci, kteří pracují tady v jindřichoveckých firmách, a předpokládám turisté typu kolařů, cyklistů a podobně, protože říkám, to ubytování je na, i když si někdo řekne, že to ve studentských kolejí, ale my jsme si ten objekt samozřejmě několikrát prohlídli a zjistili jsme, že je to ve velmi slušném a velmi dobrém stavu. Po dohodě s vysokou školou zůstane ve Švecových kolejích k potřebám studentů 130 lůžek. Zbylá kapacita představuje dalších cirka 200 lůžek. Město je bude zájemcům nabízet v celoročním provozu. Tam jsou různé druhy těch pokojů, jsou tam třeba takzvané buňky, že jsou tam třeba třílůžkový, čtyřlůžkový pokoj, který mají společné sociální zařízení, včetně toalet a sprch. A pak jsou tam samozřejmě pokoje, které mají společné sociály a společné toalety na chodbě. Tak samozřejmě je to rozsortované i podle cen. Vedle postelí mají Švecovy koleje znovu nabízet taky gastro. Radnice chce totiž obnovit celoroční provoz menzy, která tady zatím nabízí stravování jenom v sezónním provozu. V tuhle chvíli město schání provozovatele, který by si původní vysokoškolskou jídelnu pronajal. Pokud se průběh výběrového řízení neskomplikuje, mohlo by se v areálu kolejí pravidelně začít vařit už v září. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Vítání nových jindřichohradeckých občánků se konalo naposledy v září loňského roku. Od té doby tuto slavnostní akci epidemiologické podmínky neumožnily a na přivítání do života v našem městě tak čeká přibližně 280 dětí, které se narodily od ledna 2020 až do letošního června. Dočkají se už v září. Vítání občánků tentokrát proběhne mimořádně v kapli svaté Máří Magdaleny. Nové občánky vítal Jindřichův Hradec naposledy v září roku 2020. Potom už se kvůli epidemii covidu tento slavnostní akt uskutečnit nemohl. Na vítání čeká hodně dětí, počítali jsme to, takže aktuálně se to týká asi 280 dětí, které se narodily v Jindřichově Hradci od ledna 2020 až do června 2021. A stále jsme čekali na to, až se uvolní podmínky pro to, abychom tento slavnostní obřad mohli začít realizovat. V současné době už jsou určené termíny vítání občánků, a to 10., 17. a 24. září. V tom jednom dni proběhnou celkem 3 ty vítání a já bych chtěla poprosit rodiče, aby až jim přijde písemná pozvánka, tak aby potvrdili svoji účast. Nám to hodně usnadní tu organizaci, protože těch dětí je skutečně moc a na to jedno vítání vždycky bude pozváno celkem 30 dětí. Samozřejmě, pokud rodičům do toho vpadne nějaká nepříjemná událost, kdy teda nebudou se moci zúčastnit, tak je možnost se omluvit a domluvit si náhradní termín. Zářijové vítání nových občánků Jindřichova Hradce proběhne mimořádně v kapli svaté Maří Magdaleny. V dalších měsících už to pak bude tradičně v refektáři muzea fotografie. Děti od města dostanou certifikát v hodnotě 1000 korun a další dárkové předměty. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Nová zeleň olemuje Václavskou ulici. Třeba mezi kostelem a autobusovou zastávkou chce město vysázet lípy. A stovky keřů a květin vyzdobí i prostranství kolem Pikety a ulice Československých legií. Revitalizace zeleně naváže na právě probíhající rekonstrukce páteřní komunikace. Cirka 16-milionová rekonstrukce Václavské ulice běží od dubna a podle dosavadního harmonogramu by v opravovaném úseku od křižovatky s ulicí U nemocnice až po křižovatku s ulicí Československých legií mohli řidiči začít znovu jezdit nejpozději do konce září. Investice nakonec bude oproti předpokládaným nákladům o něco levnější. Ušetřené peníze ale v lokalitě zůstanou. Za cirka 780 tisíc bez daně nechá radnice zvelebit okolí komunikace výsadbou
stavbou nové zeleně. Vegetace se objeví nejenom podél Václavské, ale i na plochách v sousedství přilehlých ulic Československých legií a na piketě. Všude tady proběhne chystaná výsadba hned, jakmile skončí hlavní práce na silnici. Projekt počítá třeba s revitalizací zeleně kolem autobusové zastávky před kostelem svatého Václava. Tady se nově objeví 4 lípy. Na dalších vytipovaných místech chce město vysázet stovky keřů a menších rostlin. Travnaté plochy pak vyzdobí třeba záhony krokusů a nebo narcisek. Všechno pořádně bude moci vykvést až příští jaro. Sázení a všechny další úpravy zeleně mají totiž probíhat od 1. října do konce letošního listopadu. Ulici Zborovská čekají komplexní stavební práce. Na chystanou výměnu povrchu a rekonstrukce podzemních sítí si teď město nechává udělat projekt. Vypracované papírové přípravy dostane radnice na stůl do konce letoška. Komplexních rekonstrukcí se mají dočkat komunikace ve Zborovské ulici, a to v celé délce uličního prostoru. Radnice zrovna v těchto dnech hledá projekční kancelář, která by zjistila, nakolik by celá akce vyšla a co všechno by se vlastně mělo dělat. Už teď se kromě položení nového povrchu počítá s tím, že by práce ve Zborovské ulici šly hodně hluboko pod zem. Zrekonstruovat se tu má vodovod, splašková kanalizace včetně přípojek a úplně nová tady má být ještě dešťová kanalizace. Práce na vodohospodářských sítích už město předběžně projednávalo s ČEVAKem. A když už tady poběží rekonstrukce, zaměří se taky na stavební úpravy veřejného osvětlení. Na projekt proměny Zborovské ulice je v letošním rozpočtu připraveno 410 tisíc korun bez daně. Veškeré papírové přípravy chce mít radnice na stole nejpozději do 23. prosince. Právě na konci roku mají totiž zastupitelé hlasovat o tom, jestli se samotná oprava Zborovské ulice zařadí na seznam realizovaných projektů v příštím roce. Kostel svatého Jakuba bude odolnější proti vandalům, získá totiž ochranný nátěr před grafity. Památka je bohužel častým terčem sprejerů. Na ochraně objektu se spolu s Národním památkovým ústavem podílí taky město. Výtržnictví, nepořádek, sprejerství. Svatojakubský kostel v Mertových Sadech je častým terčem vandalů v Jindřichově Hradci. Poslední velké grafity tady hyzdily památku od Vánoc. Za nemalé finanční prostředky je majitel kostela, Národní památkový ústav, nechal odstranit na jaře. Jako prevenci proti dalšímu sprejerství teď kostel získá speciální nátěr, který má omítku ochránit před grafity. Odborného ošetření se dočká přibližně 100 metrů čtverečních kostelní fasády. Na celou věc přispěje vlastníkovi kostela taky Jindřichův Hradec. Z nadačního fondu rozvoje města uvolní 25 tisíc korun. Nepříznivou situaci ohledně vandalismu se město se státním hradem a zámkem v Jindřichově Hradci snaží řešit ruku v ruce i kvůli majetkovým poměrům. Kostel svatého Jakuba sice patří památkovému ústavu a jeho prostřednictvím se o stavbu stará zámek. Veškeré pozemky okolo kostela jsou ale v majetku města. Radnice tak ke kostelu ve zvýšené míře vysílá jindřichohradecké strážníky. Méně útěšný stav objektu potom chystá řešit zámek. Po ochranném nátěru proti sprejerům dojde příští rok na opravu schodiště vedoucího k hrobce. V roce 2022 mají vznikat taky přípravy ohledně komplexní rekonstrukce památky. Za hudebními poklady Jindřichova Hradce se vydali návštěvníci, kteří si nenechali během uplynulého týdne ujít tématickou prohlídku města. Ta kromě zajímavých míst na zámku nebo v historickém centru připomněla i významné osobnosti, které ve městě pobývaly a tvořily. Zájemci se také podívali do prostor, které nejsou běžně přístupné. Návštěvníci i obyvatelé Jindřichova Hradce měli během uplynulého týdne možnost zúčastnit se komentované prohlídky, která vedla za hudebními poklady města. Dnešní prohlídky mají premiéru, jsou zaměřené na hudební tradici Jindřichova Hradce a návštěvníky přivedeme do hudebního pavilonu Rondelu, kde se nejprve podíváme do přízemí, podíváme se na interiér, zmíníme architekty, stavitele tohoto manýristického pavilonu, pak se podíváme do sklepních prostor, kde dřív hrávali hudebníci. Prohlídka potom vedla k umělé jeskyni a také na třetí nádvoří zámku, kde si všichni připomněli tradici jindřichohradecké opery.
A půjdeme se podívat na hlavní náměstí, náměstí Míru, kde se zastavíme u domu, kde žil Adam Václav Michna z Otradovic. Zmíníme jeho dílo a půjdeme se podívat na městskou věž nebo k městské věži, odkud nás přivítá svojí hudbou trubač. Takže po zase několika letech uslyšíme hudbu i z městské věže. Bude to intráda v podání Honzíka Petru. Hudební procházka pokračovala do kostela na Nebevzetí Panny Marie, kde se mluvilo o patronu města svatém Hipolitovi. Právě Adam Václav Michna z Otradovic složil píseň ke svatému Hipolitovi. Tuto píseň zaspívá sbormistr chrámového sboru Tomáš Petrů. Pak se podíváme na kůr kostela, tam, kde Adam Václav Michna z Otradovic vlastně hrál, kde hrál také potom později i Bedřich Smetana svoji první skladbu Kvapík D-dur. A naše prohlídka bude pokračovat do kaple Máří Magdaleny, kde máme připravenou krátkou prezentaci o skladatelích z novější doby z 19. století. Vzpomínalo se na hudebního skladatele Viktora Kalabise nebo čembalistku Zuzanu Růžičkovou. Budeme tam mluvit i o Vítězslavu Novákovi a nesmíme zapomenout i na současné skladatele, jako je třeba Petr Přibyl, anebo zpívající právník Ivo Jahelka. Další jména, která zazní, tak například Kurt Adler, anebo zmíníme i operního pěvce Karla Bermana. Kromě prostoru pod rondelem se účastníci prohlídky podívali i na další místa, která nejsou běžně přístupná. Další takové zajímavé místo je kůr hlavního kostela, tam, kde vlastně jsou varhany a každoročně nebo i každou neděli vlastně odtud zaznívají známé hudební tóny našich hudebních skladatelů Jindřicha Hradce. Nápad na uspořádání hudebních prohlídek města vznikl v loňském roce. Minulý rok s kolegou Martinem Musilem jsme prováděli návštěvníky po městě, zmiňovali jsme ty nejzajímavější události z historie města, tyto prohlídky měly úspěch, tak jsme se zamysleli v době koronavirové a říkali jsme si, že bychom letošní prohlídky zaměřili právě hudebně. Pro příští rok by se pak téma prohlídky mohlo opět zaměřit na jinou oblast. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. 30letou válku připomenou noční prohlídky na Jindřichohradeckém hradu a zámku ještě naposledy. Vůbec největší divadelní prohlídky na českých památkách nabídnou nevšední divácký zážitek první srpnový pátek a sobotu. Chtěl bych všechny hradecké i mimohradecké pozvat na letošní poslední noční prohlídky zámku, které mají název O té ohavné rebelii a pojednávají o událostech české války, začátku 30leté války. Jsou to prohlídky obrovské, jsou skutečně vůbec největší noční prohlídky na českých hradech a zámcích s více než 30 herců. A budou 6. a 7. srpna v pravidelných termínech v 19 hodin, ve 20.50 a ve 22.40. Zbývají poslední místa, čili je potřeba co nejdříve jít na internet, na stránky zámku a tam potom prostřednictvím rezervačního portálu si koupit lístek. Myslím, že je to skutečně velkolepá záležitost a samozřejmě i chtěl bych poprosit všechny hradecké o drobnou schovývavost, protože během těch prohlídek bude vidět například obléhání Jindřichova Hradce v roce 1618, které se bohužel neobešlo bez střílení a neobejdeme se bez něj ani my. Takže chtěl bych poprosit ostatní o schovývavost a co nejvíce lidí o to, aby přišli a podívali se na tohle představení. A ještě vám ráda nabídnu pozvánku na hudební zážitek v kostele svatého Jana Křtitele. Koncert klasické hudby se tu chystá na první sobotu v měsíci srpnu. Ráda bych vás pozvala na krásný koncert, který se bude odehrávat v kostele 7. srpna v 7 hodin. A je to Collegium 1704, což je český barokní orchestr, který diriguje pan Václav Lux a budou se hrát především barokní díla Bachova. Takže to bude rozhodně krásné, takže se přijďte podívat do muzea.
Muzeum fotografie a moderních obrazových médií připomíná v průběhu léta veřejnosti tvorbu Josefa Sudka. Ve známost vešel fotograf hlavně díky snímkům takových památek, jako je chrám svatého Víta v Praze. Na výstavě ale nemají prostor jenom Sudkovy fotografie z prostředí historicky hodnotných objektů. Fotograf se totiž zabýval třeba ještě dokumentací práce svých kolegů, umělců. Fotograf Josef Sudek se během minulého století zapsal do povědomí hlavně focením pražských památek, zahrad, parků, ale i krajinných motivů anebo zátiší. Letos je to od jeho smrti už 45 let a zrovna přes léto na autora vzpomíná Muzeum fotografie a moderních obrazových médií, taky tím, co Sudka proslavilo nejvíc. Na výstavě věnované autorovým pracem tak nemůžou chybět třeba snímky z katedrály svatého Víta. Dále bych zdůraznil snímky, které vlastně pořizoval v Kuxu, kdy se věnoval těm vlastně barokním sochám nebo betlému, který tam je vytesán vlastně v lese. Dále bych určitě zdůraznil opravdu ty snímky z Lapidária Národního muzea, kdy vlastně on v roce 56 dostal zakázku na monografickou práci právě o Lapidáriu, ale zároveň si tam tvořil vlastně svoji vlastní volnou kolekci. Díky spolupráci s Ústavem dějin umění Akademie věd se do Jindřichohradeckého muzea dostal i méně známý rozměr Sudkovy práce. Jde o dokumentaci děl dalších umělců, kterou fotograf prováděl na zakázky uměleckých spolků anebo k otištění do časopisů a knih. Nyní například stojíme před paravanem, kde jsou prezentovány vlastně fotografie soch, převážně tedy hlav, které Sudek fotil tak, jako by to byl vlastně člověk, čili dělal portréty těch soch. Svým fotoaparátem zvětšnil Sudek i práci umělců spjatých s naším regionem a také tyto kousky jsou v expozici zastoupené. Například jde o obrazy Jana Kojana nebo sochy Břetislava Bendy a Františka Bílka. K některým snímkům muzeum dokonce sehnalo původně focené artefakty, třeba středověké gotické sochy z Alšovy galerie. Práce jako třeba Světice z Dolní Vltavice nebo Madonna z Kamenného újezda, která patří mezi ty Sudkovy známější fotografie a my máme zde i vlastně vystavenou v originále tu středověkou sochu. Kromě focených artefaktů a několika stovek Sudkových snímků doplňují expozici ještě taky knihy s fotografickými reprodukcemi autora. Celá výstava s názvem Fešandy ze šuplíků Sudek sochy Jižní Čechy zůstane v patře muzea fotografie k prohlédnutí ještě do 19. září. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr Kronika. Z Jindřichohradeckého zpravodajství je to všechno. Mějte dobrý start do druhé půlky prázdnin a někdy příště zase na viděnou.